Zlatičko. Tak se konečně poznáváme. No, dobrý den, tak to seš ty? Děkuju, pěkně. Máte moc hezké šaty. Jo, to Když tak jsou... koukám, tak jsem si asi vybral špatnou holku. No, jsou to moje obyčejné domácí šatičky. Jsou moc krásné. No. Děkuju, no možná si vybral tu špatnou holku. Asi jo. No, tak teď, když jsem tě seznámila s maminkou, Konečně. tak ještě s babičkou, ale za babičkou nemůžeme jít tak jako s prázdnýma rukama, takže musíme upít dort. Dort? No, s mámou a můžeš nám klidně pomoct. Cokoliv řeknete, holky, takový krásný holky bych přece neodmítnul. No ještě, že bys řekl ne. Určitě ne. To vůbec, tak pojďte, pojď, miláčku, pojď. Taky. No, tak pojďte, děcka. Tady nachystáme nádobí. A kde máš mouku a to taky? No, tak to snad víš, zlato, kde to. Si nachystáme všechno. Počkej, zlato. A jo, tady máme vajíčko, že? Tak, máma je zkušenější než já, tak ona ti to ukáže. Tak mi to ukažte, jak se to dělá. Jasně. Tak, rozdělíme si to, že jo? Jo. No. Tak co? Zamícháme vajíčka. Míchejte, míchejte. Koukej, jak se míchají vajíčka. Koukám. Já se Kámo, určitě jsem zkušenější. No, a co povídej, kočičko, jak to máte s tvým chlapem? Jsi spokojená? Jo, a kolik orgázmu tak máš za noc? Jak velký ho má? Jak velký? Pero. Tak věřte nebo ne, ale s tímhle problém nemáme. No. Viď? No tak musím vědět, co maminka, že jo? Ale abych pravdu řekl, jsem z těch vašich otázek trošku v rozpacích. Ježíš, miláčku, a proč? No my jsme taková... Sakra. Co se stalo? No, já jsem se na vás zakoukala, děcka, jak jste roztomilí a řízla jsem se. No, Musíte dávat pozor. Potřebuju to zavazat. víš? Chudá. Musí dávat pozor, ty jo. Snad to nebude tak hrozný. Jo, se zaváže to v pohodě. Když kde je tak dlouho? Snad budeš v pohodě. No, koukejte, to je úplné fiasko. No. Jak jste si mohla pořezat všechny prsty? No, já jsem si upustila nůž a snažila jsem si to chytit. Teda, to je neštěstí. To je naštěstí naprosto, teď jako zůstaneme bez dortu a nemůžeme jít k babičce bez dortu, to pro ně bude urážka. No já ten dort udělám. Tak to vypadá, že vám budu muset pomoct. No, já nevím, jestli jakoby dokážu se jakoby všechno včas se připravit na tu návštěvu. No tak já to udělám sama A já vám pomůžu. ti pomůžu. Jo? Jo. Stejně. Tak dobře. No. Přidáš mi tvoji zástiru. Hmm. Tak jo. Pojď se mnou nahoru. Tak já vám to Jo.
Potřebuji, abys pomohl mi to Je to svléknout. takový blbý, ty jo. Ale potřebuji to svléknout, Tak dobře. koupat. Jo? Jsi říkal, že pomůžeš. A pomůžu. No. A to druhý. Jo.